Oye, esa araña. Oye, esa araña. Non so, dio stronzo. Dio stronzo. Dio tacchino. Dio, okay. Dai, non mi cagare. Su. I have to clip this. Big brother, tak jsi mě vyslekal k sním. Vance. Jsem si nenašel zbraň. Nevíte vám. Je to? Je to zora? Dal? Nahoře dal? Kde se zvedal? Jeden v druhém patře třeba, jo? Já vole! Ne, za tebou byl týpek, kde se zvedal. Ležel. Já mám týpek z bance. Popni. Yes. Kill confirm. To byl týpek. No. Ty jsi fakt tak udělal. Ještě další jde? No, ty krása. Nahoře. To jste ty? Týpek tady. Kde? Jde po mně. Jdem za dveřma tam vpravo ten týpek zále. Levé, no. Ještě jeden? Já, jde tady. Down to yes. Tak jo, musíš koupit loadout někdo? Hoďte peníze někdo? Chodit? Trapu? Du. Kraj. No nemůžu, nemám ten. To je zvoná, ne? To tak to hodil. Sam? Jo, a to je moje kraj, kraj. Ne. Nemáš šíli tady. Zvedej, chlapič. Paráda. Jsi legend. Možná je legendary, tak si tam necháme si ho tady. Můžeme koupit jojíčko tady. Ještě jojíčko, necha. Na fanbal, co se blíží k nám. Nemáme jojíčko. Já tady, mám, tady. Levá. No a nechcem tady počkat v tom srach. Jdou prostřed zóny přímo. Já jsem kouknul jsou. Tam ať fajtěj, ne? Deacon a ty. Ale to mě to jsou zase construction, ale tak to já se ještě vrátím. Tak
Žádný dát nemůžu, Construction, ne, jeden down. Jeden down a poslední. Tady je down a jsou u shopu tam. Jeden zvení. A tak utíkej, asi to ne. To je neprodo. Klidně tady nech tu čestu. Teď budu myslet, že je to safe a nebudu nás prkat. Tady nás to cluster zabije. Musíme zabijet tohle cluster. Máme druhou nad náma. Kolik vidíš týpků na arbitru? Dva. Ok, ani o nás nebudou vidět, jo? Náš výhod demon překvapení. 14. No, ty možná půjdou se. 19, nepůjdou. Head will laser, head will laser. Oni půjdou vrchem, on nikdy nechají. Oni půjdou vrchem, bože jsou takový na tom playgroundu, jak je expert pro ty. Yes. Úplně easy then. No. Máte něco do snipy? Tady. Vykrátíte. Na hit. Tam ještě jeden. Jeden je mrtvej. Ty žije, Fando? Jo. Tam stínul na zónu. Ten žebřík, bacha ten žebřík. Pane, bacha ten žebřík. No. Ještě jeden? Kde to máte? Počkejte na ně. Čau. Ty krása, tak jak jsem to... Počkej, tak tamhle ten klač. Mám jeden kill, ty vole, hoce. Tak tohle kluku, hoši. Tohle kluku. Tohle jde najít. Já ještě tady nevím, tady je Prostě tak ještě jasná, počkáš na výkon. Nechuj půl, mám jeden kill, ty vole. Matky mají. Pak by nechpá. Co to je, no? Toho, palo. Ty prda. Tak já mám díku a... Počkej. Sleduj tohohle frajera, jo?